Tak my čerti a mrač. Připravy do lavic. Sedni si taky k ní. Tempo vedle sebe. Co to bylo? Šlo ze zhora, že jo? Co tam nahoře dělají? Když taky uděláme si letos Vánoce, když jsme četky, co? Děláme no a oni tam nahoře oslavujou pořád, oni začínají už na podzim, že jo, s těma drakama, že jo? Pamatujete si, jak to měli na té zahradě? Tak začneme taky, ale nejdřív uklidíme. Nahoře, byla za sebou, dala předu. No dobře, to by nám šlo. Tak jo, takže kluci, draci, pojďte, začneme s rukami. Máme takový šikovný ocásky, že bychom si je taky vzali. Máte si ocásky. Každý máte ocásek. Pojďte a trošku roztáhněte. To je jedno, to vůbec nebude. Šup. Takhle si to podříčejte. Jsme draci, pěkní kluci, nemáme co na práci. Vylétneme nad domečky, děláme si legraci. Holčičky. A prostě sedí. My jsme sleční dračí, málo kdo nám stačí. Nejraději zpíváme si auto píseň dračí. A kluci, my jim pomůžeme. My jsme pěkný kluk. My jsme draci, klasování, lévání, světle s cestami, ocáska má za cestou. Ocáska má cestou, ocáska má za cestou. Ocáska má cestou.
chvíľku svit, už je na tě čas. Hvězdy vyšly, my jsme přišli, večer bude náš. Připravte si čaj, budeme zavírat zahradu. Zavírám zahradu, bude čas na koledu. Zavírám vrátka, tepla už je zkrátka. Eniky, beniky, klíč, pozdě už je pryč. Zima, pojďte trošičku, ať se tady vidíme všichni. Pojď dozadu. Pojďte trošku dozadu. Tak, počkejte, takhle dát. Zima je tu, děti, a brány k městu letí, ručkama si zatleskám. Ještě taky nožky mám, ať se zima štětí, ručkama si zatleskám. Ještě taky nožky mám, ať se zima štětí. Čaruji, před zlobením varuji, rohy mám, chrupy mám, zlobení rád nemívám. Hádejte, kdo jsem. Jo, a jak to koukám, tak to není jeden čert, ale je nás tady hodně. My jsme čerti všichni. Pojďte. Krištůvku, pojďte kousíček, pojďte, se vyjdeme. My jsme čerti, dejte si ruku. Bůh, jestli se tam v noci vyjdeme a jdeme na to. My jsme čerti, žijem v pekle, tancujeme u pokle. Kdo se na nás mračí stekle, strčíme ho do pytle. Hopla čerti, poskakujme, hopla čerti dokola. Tělo pěkně protahujme, než Lucifer zavolá. Co volá? Čerti? Ukliďte v pekle. Tak si jdete košťátko. Dej mu to, vem si to na zemi. To peklo zame. Bez čekat to bude špatný. Tak, majči, nám zbylo jedno košťátko. Kdo pane chce uklízet? Blablabla. Tak hrálo, čerti. Už se Lucifer zlobil teďko tady, tak. Už je zase dobrý. Tak pozor, máme košťátka připravená. Ano. Ale klípět není vůbec vidět, prosím tě. Šusty, čisty, peklo pěkně zametáme. Šusty, čisty, pavučiny vymetáme. Tak a teďko musíme vytřepat ten prach z toho koštěte, tak. A máme... A když je hotovo, tak už uklidíme košťátko. Počkejte chviličku, dáme se do košťátka. Přišla jednou do pekla Káča, co velmi ráda tancovala. A protože kluci už nahoře byli unavení, tak tancovala i s čertíkama. Tak a máme ji tady. Krištůfek s Lucinkou a Ondra Dušek s Bětkou. Jo. Tak. Musíme také dál. Počkejte, nás takhle. Tak budeš ty. Potom. Připravíme se hezky. Jak to bylo?
pojďte kráču na místo. Připraví se Páťa s Anetkou a Oldík a Sárka. Sárka a Oldík. Oldík, a před jednou rukou. Připravím zase ručičky takhle. se jí moc líbí. Tak jdeme na to. Šer se jí moc líbil, že byl rohatý, že měl v pekle peklo a byl bohatý. Když nebo králově když nebo králově odveďte hezky. A Šimonek a Deniska. Napřed jednou ručičkou. A Káče nestačilo jenom tancovat, už se chtěla i dát. A když si chtěla Káča toho čerta neumí, tak se ho ptala. Tak jdeme na to. Když si chtěla Káča toho čerta dát, pořád se ho ptala, jak moc jí má. Čerta ho Lidi, přidáme se k nim. Lidi, zpívejte s námi. Pojďte. Amen.
si dáme teda takovou jednu písničku s prskačkama, tak ještě můžete klidně se posadit. Posaďte se. Ještě na ty prskavky se posaďte. Círko. Podrží. Co? Tak nějak se nám to nechce zapálit, tak to nevadí. Poprosíme trošku ještě stlumit světlo. Mělo to být více s prskavkama, ale tak už jenom takhle. To tam nahoře. Takže, dětičky, to už je konec našeho sníváme. Zazvědí zvědáky, už se postavte. A takhle se ukloníme maminkám a tatínkům. A už se budeme těšit na nějaké podíváme. Prosím, jste teďka se přestěhovali do tašky, ještě ty tašky a balony. Jestli nám Ježíšek něco nedělí. Ano. Dali se hezky tady. Jo. A držte palce. Jestli se posadte a držte palečky. Jestli se... A už se potěšíte s dárečkem a pak maminku odvedete vedle do dílny, budete si tam tvořit a ještě